tak hezky pěkně, ještě že píšeme ty přijímačky z domova kvůli té chřipce. Jinak bych byl v prdeli. I když, jak se tak na to dívám, v prdeli jsem i tak. Ty vole, co to po mně do prdele chtějí. Vezmu si na to učebnici matematiky. Snad tam najdu správný řešení. Tady to není. Zkusím další. A tady to je. A co je zase do prdele tohle, vypočítej objem konvičky, jestliže je 15x menší než bazén a 5x větší než sud, který je 20x menší než rybník s jednou polovinou vody, to si ten cermat dělá země prdel. No nic, zkusím si typnout. En ten dva špalíky, čert vyletěl z elektriky. Dál to do prdele neznám, prostě dám za C, nevíš tak dej za C. Honem, rychle to natypuju. Ty vole, já jsem teprve u šestky a už je konec, já se na to vyseru, jdu do prdele.